Vítám vás u čtvrtého dílu mýho Let's Play na hru Dark Souls 3. Já jsem Jetfix a minulý díl jsme se sem dostali k druhému bonfiru v první lokaci. Byla to krátká cesta, protože jsme tam dostali, kamkoliv jsme došli, tak tam jsme prostě dostali rekt, takže jsme toho ani moc nestihli. Takže dneska se pokusíme vydat dál, našem směrem, tak snad to bude lepší. Toho rytíře bych zatím nechal bejt ještě pořád, co máš? Throwing knife, to se hodí. Přijde mi, že chtějí ta... To je zajímavý pohyb, kámo. Dobrý. Přijde mi, že ty throwing knife chtějí tady nějak dostat jakoby víc do používání, protože v dřívějších dílech zas až tak užitečný nebyly. Páč. Prostě jich bylo buď málo, nebo radši jste sekali, že jo, nebo házeli ty firebomby. Ubírali víc, jenže tady, když jich budete mít pak třeba víc, tak si myslím, že by to jako mohlo být docela využitelný, tam plně... Ale ne... Ale ne... Ten vypadá nebezpečný. Sakra... Co, nemůžu na to tady... Pojď. Jo, hajzle, jeden, jo. Vyšlo mi to, a byl docela silný, to byl docela tuhej, nebudu to číst. Ani tohle to bych neměl moc prohledávat, to je vůbec není důležitý. Co se mi líbí a co se nejsem úplně jistý, že šlo v dřívějších dílech, je tohle máchání obouma mečema najednou, to je prostě něco úplně epického prostě. Sice to nedává moc větší damage, vlastně v podstatě bych řekl, že to ani nedává větší damage, ale prostě je to skvělý, je to, vypadá to dobře a wow. Tak co ty? It's locked, aha. Tak tady na to potřebuji klíč asi nějaký, takže nic, tak můžeme jít se zpátky. Tady už asi taky nic nebude. A tamhle ty dveře co? Ty jsem prohledával, nemyslím si, aha. To vás potěší, když do ničeho vlezete a všude je to zavřený, zamčený a takovýhle vůbec věci. A nebo, does not open from this side. A ne, já to chci ale otevřít. No nic, jdeme dál. Tak, tady nic. Co tady třeba? OK. Oh shit. Co se stane, když na něj spadnu? Dobrý. Ne. Nalez nahoru. Tak. Proč si to čtu? Jaký monstrozity? Tady nic není? Mám strach. Aha. Do prdele. Co to bylo? Ať je to cokoliv, já to nechci, opravdu to nechci. Já to asi oběhnu, počkat, já se kouknu, kolik tomu uberu, schválně. Třeba to označit, ale, tak. Oh shit. Myslím si, že ne, to tady rozhodně, neprojde. Tam asi nic není žádný žebřík, ne, tak slez. Když to nemůžeš porazit, tak prostě uteč. A tohle to bych fakt asi nedal. Taky riskoval, že bych umřel. Jo, moment. Estuska. Tam je další ručišník, ve barně. Vlezem dovnitř radši tady. Nebo radši. Nevím, jestli radši teda, no. Co ten tvůj šíp? Dáš ho pryč nebo něco? Asi ne, co? Au, ne! Okej, já jsem takhle. Ne. Jo, fuj. No, už nám zase dochází estusky, výborně. Už abychom měli víc, ty vado. No, teda,
Ne, že by se mi tam chtělo zatím. Tak chvíli tam půjdem, nejdřív prohledáme to. OK, rozmyslel jsem si to, tam to vypadalo, tam vypadalo mrtvo. Prosím, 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 ať jsou mrtví, ať jsou mrtví. Jsou všichni mrtví, no tak. Jo, ty můžeš být, že? Ne. Neserte. Docela riskuju, když do nic kam. Kde je zase tam? Dobrý. Oh my god. Prostě... Jak můžu čekat, že porazím něco takového hned na začátku, to je prostě úplně what? What? No ale já tam půjdu, musím to nějak vyřešit, buď ho zabiju, anebo půjdu jinam, už jsem zabil bose, tak sakra! Au, kuzno, zkustá. Hej, ale mě vždycky prostě ubere... Aha, aha. Tak tu jsou širej pásek, ty vole. Dobrý. Jo! To jsem přesně chtěl. Hajzle. Lustej. Jo! Jo! A nemám estusky, takže výborně. Fakt skvělý. Fakt skvělý, že nemám estusky takhle na začátku. Tady určitě bude totiž někde bonfire do prdele, abych si to uložil. Sakra. Ember. Jo. Jo, to jsem si vlastně říkal. Že to použijem, když nevím, jestli je to dobrý používat bez estusek. Doufám, že mi to vyhýluje. Yes! Ember Store, to se mi líbí, máme hodně životu teďkon. Hodně víc prostě. Já jsem to čekal, kámo. Rapír, to by měl být taky nějaký mečík na komba, bych řekl. Rapír, 95%, jo, větší kryťák, no. Slyšel kroky. Proč jsem slyšel kroky? Jo, aha, dobrý. To je v pohodě. Takovýhle lokace nebejvaly, to je novinka, to je hustý. Mám hrozný strach z každého kolo, koho, kolo... Oh, další ember, what the fuck. Už jsou dva na jednom místě. A podívejte, o kolik mi to zvýšilo životy, prostě, to je skvělý. To je skvělý, takže tohle bude pracovat asi jako humanita, já bych tak počítal, že to tak vypadá. Ty vole, tohle mě poserte vždycky, ty vole. Skype. Těch lučišníků je to jak nasráno, teda s tím se vůbec neserou. Tak. Ty seš kdo, vole, kde ses tu vzal vůbec? Tady to vypadá čistě, to vypadá na, na jinou chodbu, kdybych věděl, jak se otvírají, že jo? Protože to mě nikde nikdo nenaučil. Ach jo. Solo v desertér, jasně. Já doufám, že v tom tý předešlý místnosti, jakoby v tý, tý náměstíčku, nebo co to je u těch mrtvol, takže se tam prozkoumal všechno. Protože... Tam bylo podle mě ještě nějaký vchod, ale to je jedno. Co je toto? Proč to mám strach? Já mám strach ale z každý lokace zatím. Kdybych chtěl umírat co nejmín, tak mám strach z každý lokace. O pozor! Dobrý. To dopadlo docela dobře. Hele, tamhle něco je. Green Blossom, ježiš, na co ono to fungovalo. Jo, to vám doplňuje rychlejší staminu. To je dost dobrý, to si možná nandám rovnou. Si možná rovnou nandám sem. Tady to může místo tohohle třeba. Temporary boost, jo. Stamina recovery, to je přesně ono. Shortcut a head, dík ty vole, to jsem zase... Proč já to čtu? To je úplně automaticky, já furt čekám, že to jsou nějaký informace od těch, těch, co to vytvořili a ono houby. Throwing knife, 8x, výborně. A tohle teda... Oh yeah, až na to, že... Až na tohle toho kreténa, co tady na mě vyskočí hned, jak sem přijdu. Pazno. Zasraná. Počkat, já jsem si trošku uvědomit tak nějak, kde jsem teďkon. Protože mi to jaksi nedochází, u jakého bonfireu to jsem.
Oh. Jo, já už vím, kde jsem. To je dobrý. To je dost cool. Teď akorát já si přesně nepamatuju tu cestu k tomu bonfideu, protože tam fakt potřebuju, ale... Já už vím. Nezabiješ mě. Ne, ty vole, mě skoro zabil. Ty vole, ne! Pes, ne! Ne, nech mě, prosím, prosím. Já myslím, že tady už je bonfire. Já jsem šel úplně špatně nějak. Ty vole. Ty vole, taková panika. No, to se prostě hodně stává, ale vyřešil jsem to jednoduše, přemístil jsem se z toho druhého bonfireu sem. A je to teda, bych řekl, tudy, ne? Počkáte, já se musím zpamatovat. Tady je dole ta zkratka, jestli se nepletu, aby jsme vyběhli, jo, takže my jsme vyběhli tamhle, takže to tady prokosíme. A dostaneme se dál. Ty vole, jestli tady všichni berou, to by mě fakt zajímalo. Pse, nasranej, vole, ty jsi mě tam posadal úplně nejvíc, jak jsi za mnou běžel. Hajzle, ty stříš jako potkat, ale kdy jsi tady vzal? Ty jsi po mně nestřílil, když jsem se přemístil. Hajzle. A je to. Tak. Au. Oh, ty vole. Odskoč, blbečku. Great Axe. Ty vole, počkej, než na mě vyběhne tamhle ten, tak já bych se na ní akorát kouknu. Mohli bychom zkusit jen tak z prdele vyběhnout s Great Axou. Jo, nemohli. Dobře, nevadí. Jdeme dál. Nejvíc mě sede, že už jsme ztratili ten Ember. Tohle musím trénovat zase. Není možný, abych to nedělal prostě. Na některý ty bojovníky se to fakt hodí. To samý třeba ta rytíř té věži, to taky prostě musí mu dát backstep a co mu ještě musí dát, je, že si vezmete štít a ples. A dáte mu tohle z toho pery, že jo. To prostě musí úplně jít to... Prostě bezstře... Au! Ale... Zasaraný lučišní cestí. Ne, počkej, že? Jsem ho zabil to předtím? Tady, ty vole, já jsem ho nedal ani tam. Tady bude asi lehčí, co? No ne, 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 ne. Au, nebude lehčí, nebude! Sluce pryč. On utočí nám to jednou rukou, to je dobrá výhoda pro příště, ale já ho stejně nechci zabíjet. Utíkej. Utíkej. Dojdeme k bonfireu a dojdeme do té zkratky. Tak. To bylo takový štěstí s tou zkratkou, protože jako... Ty vole. Už nám došly estusky, já už neměl moc životu a tak. Takže, vyspat. A jdeme, jdeme do zkratky a jdeme pokračovat našem dobrodružství. Tak. Jdeme. Ještě takhle. Hop. Dobrý. Krásně to vyšlo. Pa pa. Takže tohle bylo docela hodně výhodný. Tohle cesta celá, že výborně. Šli jsme si zkratku. Tak teď musím dávat jako... Jo! Nebyly tady ty čtyři náhodou? Že tady byly? Jo! Yeah. Ho! Dobře posekal díky. Fajn. Uvidíme, co tady bude dál, už si to nepamatuju zase pospátku. Tady jsou škody, ty jsem úplně minul, podle mě. Hlavně nenápadně. Nevěřím, nevěřím, že tu nic nebude. Dezertér, ty vole. Tak jo. Viděli jste ten extra skok, to bylo něco, co? Jak se tam dostanu zpátky? Wow. Ty vole, jdu zaraní za sraní, že vás to furt baví. Jo, to je ono.
to nakonec strašilo dobře. Ty vole. Tady fakt to skákání je nevymyšlený teda. Jo! Perinkov sak... O, máme první prstínek! Máme první prstínek! Ohoho! A... No, jako je dobrý, no. Jako, neříkám nic, ale... Přece jenom... Měl bych si představit i lepší věc. Ale tak nevadí, nebudeme to nějak řešit. Zpátky už se asi nedostaneme, takže musíme slézt tady. Že... Já jsem chtěl skočit teda popravdě, no. Dobře, už o mě výpuze na ten tlustej. Tak a půjdeme asi tudy. On je nebude pro nás všude. Nech mě bejt. Tyba, tam je ten rytíř zase. To je z bláta dolů, že prostě, to je úplně... Jo, oni tam jsou dva a tamhle třetí. Já mám takový blbý pocit, že jsem ve špatné lokaci, že jsem prostě úplně nějak šel moc napřed, vynechal jsem něco, protože to prdale. Jak mám asi ty rytíře dávat, ty jsou strašně silný. A na Summon Sign rozhodně šahat nebudu zatím. Já bych tě rád zabil, ještě dřív než... Nezruším ti třeba štít, nezruším to. Jo, ale ono to vypadá, že to dá jakoby true damage, nebo tak něco. Jakože tomu prorazíte třeba i štít. Ale to už mě sereš, jak mi furt... A dobrý, aspoň tak. Nemám dalšího, jsem se s tím nemohl tak dlouho se. Ahoj. Zdravíčko. Zase lučišník prostě. Ale bez pořádný lučišník a oni nejsou už spokojený. Titany chartu, výborně. Tak to jo. To bych těch lučišníků mohlo být s těma Titany chartama víc. Protože to já potřebuju. Pak bych mohl začít pomalu dávat třeba ty rytíře. Když budu mít dost Titany chartu, ale to je zatím moc lepší. Co je tenhle? Nevypadá, to vypadá jak ten týpek. Mám z nich strach docela. Ne, jsem on se... To vypadá na pana bosíka. Nejlepší, že tady si, já si tady ani nebudu číst ty texty, protože bych mohl taky pustit nějakou Summon Sign a samozřejmě ze Summon Signem já to hrát. Co? Nechci, samozřejmě. Tak asi jo, no. Jo, jestli tohle není, jo, teďka tady se možná propadá zase podlaha. To už jsme taky zažili, jenom Dark Souls. To rozhodně nechcete, ale to je divný. A? Není to divný. Co to kurva? Do prděle. Ježiš, jdu nějaký obří a já nemám na sobě nandaný Gold Pine Resin. Do piče, já to už nestihnu. No dobře. Jo, výborný začátek, že? Uhli jsme tomu. Koukám, že tomu taky dost umírám. Já nemám ty stůsky, no tak to je prdělý ty vole. No, ale vypadá to, že pod těma nohama by to mohlo docela fungovat. Jo. Hovno vole. Ty vole, dobrý, pokračuj, dokud neodskočí, tak dobrý. No, ty máš řiť, ale ty vole, kámo, a ty stehna, co sexy, on se nasral, nedělej to, ať je to cokoliv, jo, fuj, on mě to netrefilo, dobrý, já už jsem skoro mrtvej totiž, já bych nejradši teďkon použil, za prvý jsem měl použít ten Green Boss, čekal jsem to, počkej, já žiju, ne,
Za prvý jsem bych měl použít ten Green Blossom, abych mohl pod těma nohama víc sekat do té prdele. A za druhý jsem si měl připravit Embry, abych si ho mohl při nejhorším aktivovat, takže tak, ale tak, to je jedno. Tak jsem zase tady. Budeme to zkoušet s Goldpine Resinem. Takže asi takhle. Jdeme na to. Druhý pokus. Pojď, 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 pojď. Taktika je jasná, držet se mu pod prdelí prostě. Je docela fajn. To už chargeuje. Dobře, radši ho necháme, ať se vychargeuje, buzzer antík. Dobrý. Ne. Vždycky aspoň jednou mě musí prostě chytit. Ty vole, ale tohle musím stihnout. No. Jo. Ono by se moc nestalo, kdyby mě to dostalo, ale chtěl jsem mu dát pár free run. Jo! Je to tam! Druhý pokus, docela na pohodu. Ty vole. Zlatý Goldpine Resin, opravdu, ty jo. Fuj. Fuj. Tak, teď se vám otevřel asi ty vrat, jo. Jo, ale já tam nepůjdu, protože za náma je toho ještě strašně moc neprozkoumanýho. Takže tam se vrátím. Tak, máme zapálený bonfire, ale v tuhle tu chvíli už ne, v tuhle chvíli už půjdu jenom do Firelink Shrineu a trošku se vylepším. Jinak bych chtěl říct jednu věc k tomuhle. V podstatě tohle bose jsem šel už vlastně po třetí jakoby. Jenže na podruhý jsem ho dal, ale s tím, že se mi to nenahrálo. Takže jediný řešení, který mě napadlo, aniž byste, abyste to viděli, bylo to, že jsem založil novou hru a celou jsem ji odehrál až sem. Zabralo mi to asi 3/4 hodinky jenom, protože prostě už jsem věděl, co já, všechno jsem vyzbíral, tak jako předtím, Goldpile Resiny, všechno. Jediný, co se stalo, je, že jsem tam v jednu chvíli neumřel tak brzo, takže jsem měl víc soulu, takže jsem se trošku víc vylepšil. Přidal jsem si snad ještě dva body do Strange a dva body a jeden bod do Vigoru, myslím, do životu. Takže takhle jsem to udělal, já se vám za to omlouvám, ale myslím si, že prostě to byla jediná schůdná možnost, jak vám ukázat, jak jsem slejnul toho bossa a že jsem to opravdu jakože dál, nějak, já nevím, bez nějakých podvodů, nebo já nevím, prostě chápete, co tím myslím, doufám. A to, jinak všechno by mělo být stejný, jak vidíte, máme longsword, všechno jsem to všechno nazbíral, všechno a tady akorát jsem chtěl něco, jo. Teď jsem tuhle soul oblíknout, huš. Je. Použij to, no. Máme ještě na jeden bodík. Tak. Tak, výborně. A co si zlepšíme? Já nemám vůbec tušení, co si zlepšovat. Protože prostě nevím. To já nevím tady v tom nikdy. Tak to zlepšíme třeba takhle. Do magie vůbec nepůjdu v tomhle tom let's play, takže... Jo. Takže asi tak. Tím jsme si teda otevřeli další bonfire. Tady já to teda ukončím, takže díky za to, že jste se dívali. Každý like, odběr, komentář, sdílení, jakákoliv podpora mýho kanálu strašně pomůže, potěší a já vám za ní moc děkuju. Pod videem uvidíte ještě tak Facebook, tak když tak nezapomeňte lajknout a my se uvidíme příště. Mějte se, čau.